Důležitý den pro spoustu prvňáčků i pro jejich rodiče nastal v pondělí 31. ledna, kdy byly děti oficiálně pasováni na čtenáře. Ke slavnostnímu aktu se všichni sešli v knihovně Václava Čtvrtka v Jičíně, kdy tento nápad vznikl. Je to už několikaletá tradice, která vlastně vznikla tady a postupovala i do dalších knihoven do okolí. Jsme moc rádi, že takto s námi spolupracují školy, protože vlastně díky tomu, že k nám prvňáčci přijdou, zvyknou si chodit do knihovny, dostanou od nás zadarmo průkazku. Paní učitelka sem s nima pravidelně chodí si takzvaně vyměňovat knížky, no a tím se naučí chodit do knihovny, zvyknou si číst a to je samozřejmě to nejdůležitější pro nás. V pasovací komisi byl ředitel 3. základní školy Miloš Vejvoda, starosta města Martin Puš, ředitelka knihovny Jana Benešová, spisovatelka Petra Braunová a programový ředitel nakladatelství Albatros Ondřej Miller. Od všech členů pasovací komise dostali děti malý dárek. Z rukou starosty Martina Puše převzali osvědčení, že jsou čtenáři a dále dostali průkazku do knihovny, knihu a leporelo. Nechybělo ani první pololetní vysvědčení. Spisovatelka Petra Braunová, která dětem věnovala knihu Jak se Vojta ztratil, četla jako dítě často a ráda. Prostřednictvím svých knížek láká děti ke čtení i v dnešní uspěchané době. Samozřejmě je to důležité, rozvíjí to slovní zásobu, fantazii, já to dětem říkám na autorských čteních. Loni jsem byla v 95 knihovnách a viděla jsem více než 14 000 dětí, kterým jsem se snažil natlout do hlavy, že kniha je zdroj zábavy, protože oni mají, většina dětí má pocit, že kniha je něco jako učebnice a není to pravda. Takže číst by se mělo, ale určitě vzhledem té době, která je, jak ty počítače válcují ty naše děti, tak je potřeba jim opravdu knihu strčit pod nos. Oslava toho, že se děti naučili znát písmena, umí je skládat do vět a číst si v knížkách, je určitě výborná věc. Všichni členové komise vyjádřili přání, aby děti u knih zůstaly, aby je k tomu vedli i rodiče a aby děti dokázali dát knize přednost před televizí a počítačem. Ale i v dnešní hektické době se najdou děti, které se uchylují ke knížkám a také se rády vracejí do knihovny, kde pro ně organizují různé akce. My tady provádíme vlastně takové pravidelné besedy na různá témata. Teď třeba chystáme výrobu masek k masopustu, různé literární soutěže, nebo třeba taková známá už je Noc s Andersenem, kdy u nás děti spí a mají tady takový zajímavý, bohatý program. Myslím si, že toho pro děti je hodně. Naše dětské oddělení je známé tím, že velice dobře pracuje s dětmi. Všichni prvňáčci ze všech základních škol v Jičíně se stali hrdými držiteli oficiálního osvědčení, že již umí sami číst. Snad bude jejich touha po čtení co nejdelší. Pro naši televizi Jitka Sochorová.